Já mám i video s vaší emocí, jestli můžu poprosit. Martin, gratulujeme, Martine! Gratulujeme, Martine! Mám ohromnou radost. To je nefalšovaná, nehraná emoce. Teda, to je otázka, pardon. Já jsem řekl, že to je nefalšovaná radost, ale samozřejmě jsem lhal, jako jsem lhal mnohokrát v životě. V podstatě jsem se jenom smál, protože se mi zdálo jako vysoce nepravděpodobné a vysoce zvláštní, abych zrovna já, který jsem známým odpůrcem baget, vyhrál takzvanou bagetovou výzvu. To byla bagetová výzva. Mm. Mm-hmm. No a přesto jste ji vyhrál. Přesto jsem ji vyhrál. Je to jeden z velkých paradoxů mého života a potom jsem visel po Praze na plakátech. Ano. Mimochodem, tím jako v tom dalším svém životě, nebo v tom životě, který normálně žijete, tak se vlastně zaobíráte i grafickým designem a podobnými věcmi. Mohl jste mluvit do toho, jak to bude vypadat? Tohle, co potom visí někde? Mm-hmm. Tohle vlastně byla moje podmínka. Já jsem si stanovil spoustu podmínek, abych se nechal někam pověsit. Vy jste prostě ideální soutěžící, jako. Ano, budu k vám soutěžit, ale mám tady prostě papír podmínek. Mám celou řadu podmínek, ano, přesně tak to bylo. I s tou bagetou, já jsem říkal, ano, obětuji se pro vás, ale navrhnu si ten vizuál, takže jsem si navrhl vlastně grafiku, s tím samozřejmě, že jsem musel dodržet některé povinné prvky, jako je to ošklivé logo Bageterie Boulevard, nebo to velice nepodařené písmo, které se jmenuje Bageterie Beta. Jo. Ani není hotové, jmenuje se Beta. Hmm. Asi nebudete úplně často do Bageterie Boulevard teď chodit. Já jsem nikdy nebyl v Bageterie Boulevard a dokonce jsem nikdy nebyl ani v těch ostatních řetězcích, které se jmenují McDonald's, KFC a podobně. Jednou jedinkrát jsem byl v McDonald's, ale to pouze na toaletě, protože nebylo žádné jiné místo. Kdybych měl z toho, jak to líčíte, jako takový malý pocit, že celou tou soutěží jako jemně pohrdáte, tak bych měl pravdu? Na tuto otázku vám nemohu odpovědět, protože jsem podepsal smlouvu, ve které si nesmím dělat srandu ani ze soutěže, ani z televize, ani z pana producenta. Dobře, já to vlastně beru jako odpověď na moji otázku. Přeberte si to, jak chcete. Rozumím. Dá se, jako to, co diváci vidí v televizi, tak to jsou prostě pečlivě sestříhané, nějakým způsobem vygradované díly. Jak vypadá to samotné natáčení? Jako jak rozdílné to je od toho, co potom je vidět v televizi? Jedná se o dramatický formát, kdy na začátku v každém tom díle máte několik desítek, možná několik stovek hodin materiálu z různých kamer, z různých úhlů. A potom někdo, to je většinou nějaký režisér toho pořadu, rozhodne, co z toho vám ukáže. Čili vy vidíte nějaký obraz reality, ale samozřejmě redukovaný a dost často je sploštěný. Spousta lidí si myslí, že když se dívá na dokumentární film, takže vidí čistou realitu, ale když si představíte dokumentární film, kde je 1500 hodin materiálu, ze kterých se vybere ta jedna hodina nebo jedna hodina a půl, tak asi věříte nebo pochopíte, že těch filmů úplně odlišného ražení by se dalo natočit 450 z toho materiálu, který máte. To tak určitě je. Tady jsou některé věci dané, skutečně na tom talíři ve výsledku něco je nebo není, ale to, na co dá důraz ten režisér, už záleží jenom na něm a já na to nemám absolutně žádný vliv. Předpokládám, že jste ty díly všechny viděl? Viděl jsem je, ano, chtěl jsem vidět, jestli vypadám jako úplný ichtyl, jak se říká, nebo nějak respektabilně. Protože se u toho nesmějete, tak si z toho neděláte legraci, takže jste stále ještě v intencích smlouvy. Na spoustu otázek nebudu odpovídat. Jenom pardon, vypadal jste tam jako ichtyl? Ne, člověk, který vyhraje, nemůže vypadat jako ichtyl, to by nefungovalo z dramatického hlediska. Mohl byste toho ichtyla ze sebe udělat? Já jsem se o to všemožně snažil a říkal jsem si, budu tak velkým ichtylem, že mě vyhodí, ale nestalo se. Aha. Skoro bych řekl, že v tuhle chvíli, když se lidé a diváci DVTV na ten rozhovor dívají, si říkají, proč tam šel? Ano, spousta lidí se domnívá, že když se přihlásíte do nějaké soutěže, takže ji chcete nutně vyhrát. To nebyl můj případ. Měl jsem vždycky pocit, že jako z principu, to je jeden z principů jako soutěžení. Nenutně. Dobře, jako máme tady kuverténa, který říká, není důležité zvítězit, ale zúčastnit se, ale tak to byl váš jako přístup k věci?
Ne, tak já musím říct na úvod, že já jsem se do toho pořadu dostal z hecu, to nebyl můj záměr, já jsem nechtěl jít do televize a nechtěl jsem strávit 3 měsíce natáčením. A když už jsem tam byl a podepsal jsem všechny ty smlouvy, tak jsem musel svou roli dohrát do konce, ale snažil jsem se k tomu přistupovat pozitivně v tom slova smyslu, že se třeba něco naučím, ať už z toho kuchařského hlediska, anebo se dozvím něco o sobě, a to se skutečně stalo. Co jste se dozvěděl o sobě? Tak zjistil jsem, že jenom málo co mě rozhodí. Zjistil jsem, že se nenechám vmanipulovat do nějakých odpovědí ani u vás, ani v jiné televizi. Máte pocit, že jste manipulován do odpovědí. U vás nejsem manipulován, nikdy jsem nebyl nikde manipulován.